vstaneš ráno v oči, aniž by si vůbec slyšel, co tě během dneška všechno čeká. Ty se potkáš se tátou ve dveřích a tam mu řekneš, dneska večer se ti ozvu oka. Ty zvedneš podělaný phone call, kde se rozvíš, že mu v životě už nikdy nezavoláš. Ty se vše otočí na ruby a ty máš prostě pocit, že tohle to je, tak nerozjecháš. Tak to je život, buď si s tím popereš, nebo to zdáš. Buď tě to zničí, nebo něco dá. A co tě nezabije, může zabít kolem tebe. Lidi pak čekají, že se po týdnu zasejtíš. Skvěle. Je to horská dráha emocí, šílený kolotoč nevyjebaných nemocí. A lidi projdou kolem tebe a ty pochopíš, že s tebou ten smutek sobou už dávno nikdo nenosí. Jsme po x letech zpátky v halách. Přijďte se nás podívat.